Dobrý den, já se jmenuji Michal Čapka, jsem herec komorní scény Arena v Ostravě a chtěl bych vás poprosit, abyste v nadcházejících krajských volbách dali hlas straně zelených. Děkuji. Zmrzlina ta je čím dál tím rychleji. Nazdar, tati. Ahoj, holčičko. Jak bylo ve škole? Nic moc. Zavři dveře, Broučku, nebo sem nalítá prach a já budu muset zas prát záclon. Jasně, mami. Máma je zase v karanténě. A jak to nic moc ve škole? Protože bylo strašný vedro. Hele, tati, je pravda, že prý nebývalo v prosinci 30 stupňů? No, protože my jsme se dneska ve škole učili o tom globálním oteplování a jaký to může mít vliv na naší planetu. Jaký globální oteplování? Co vás to učí za nesmysly? Žádný globální oteplování není. Jsou báchorky takových těch ekoteroristů. Tím jenom chtějí postrašit lidi. Jako třeba... drakama! Rozumím. Viděla jsi někdy draky? Ne, tati. No, a to je pádný argument. Víte, co vás to tam učí v té škole? Vy vás měli učit nějaký pořádný věci, ne? Rozumíš. Vás spíš měli učit, jak se vyvarovat kyselýmu dešti. Nebo jak to dekontaminovat zeleninu. Ne, do vás spát nějaký katastrofický vize o budoucnosti, rozumíš? My máme svoje problémy tady a máme je teď! Ale učitel nám říkal, že máme ty problémy řešit teď, protože když je nebudeme řešit teď, tak tady všichni umře. A který to říkal? Ten vyvolený hippík, co? A ten se vám snaží akorát narvat do mozku debilitu. Je nasraný, rozumíš, že nemá na to, na co máme. Táta ví, o čem mluví. Vždycky jsme se s ním měli dobře. A proto si to taky vzala, že jo? Já jsem přesně vím, jak vy uvažujete, vy mladí. Jsem to tady četl. Si myslíte, že budete životem jenom tak nějak jako proplouvat, že ale holčičko to netara, ne. To ty se ještě budeš muset ale kurva ohánět, rozumím. A nebo si najít chlapa, ale ten chlap, ten taky bude muset postavit barák. A taky bude muset koupit auto. A za co to asi tak koupí, holčičko? Za nějaký ekologický šušně z nosu, nebo co? On bude muset vydělat prachy. Ale ty prachy, ty nerostou na stromě. Rozumíš? Ty prachy, ty se musí vydělávat. Miláčku, kdy už přestaneš kouřit? Vždyť víš, že máš rakovinu. Bejt s tou rakovinou, jo. Jsi chytrá tak jak rádi, jak ta mladá. Rozumíš, my potřebujeme prostě továrny. Jak byste asi tak chtěli přežít bez továren? Jak by mohlo moje malinký autičko, který mám tak rád, narušovat nějakou globální rovnováhu? A nebo ta žárovka obyčejná blbá, rozumíš? A nebo pomeranč, rozumíš? Tvrdí, že prý pomeranč způsobuje nějaký hurikány někde v Karibiku.